Takže ahoj lidi, zdraví vás Muf a vítejte u naší nový série na hru LEGO Lord of the Rings. Začneme s novou hrou. Ukládání hry měla by být na začátku cutscéna, hádám teď, že jo? Je to dubovaný mimochodem. Tohle nejsou bohužel ty starý LEGO. Three were given to the elves, immortal, wisest and fairest of all beings. Seven to the dwarf lords, great miners and craftsmen of the mountain halls. And nine rings were gifted to the race of men who above all else desire power. For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all. But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth. Tady začínáme hru. Ovládání, jo. Takže můžeme... Tohle je vlastně začátek prvního filmu Pána prstenů. Elrond, Elendil. Tak vezmu Elendila. A začneme bojovat. Teďkom vlastně bojujeme proti Sauronovi a jeho armádě. Sakra. Teď jsem si to neuvědomil, že mám ničit věže. Ne, mám ničit tyhle ty týpky s vlajkou vlastně, aha. Ten... Je to dubovaný, takže to bohužel není jako ty starý LEGO hry, kde jsme mohli použít naši fantazii, abychom zjistili, co se děje a nemuseli jsme umět ani tolik anglicky. A teďkom to už tolik neplatí, protože teď jsou už jenom většinou ty dubovaný LEGO hry. Což mě mrzí celkem. Měl jsem rád ty staré hry. Chtěl jsem rozdělit LEGO Star Wars 3, ta LEGO Star Wars 3 klonové války, ale bohužel nějak mi to nevyšlo. Zase, aha, už chápu. Chápu, už jsem pochopil, co mám dělat. Aha. Nepochopil, protože mám útočit na ty náhodný týpky, tady nikdo luk nemá. To bych potřeboval Legolase, ale ten je až později. Tak, zase souboj. Brzy bychom se tu měli utkat i s prvním bosákem, což nebude nikdo jiný, než sám Sauron. Jeden prsten vládne všem, jeden jim všem káže, jeden všechny přivede, do temnoty sváže. Vlastně to tam říkali ten základní příběh, že bylo vykováno, že 9 prstenů dostali lidi, 6 dostali trpaslíci. A zkrátka ten lore, který všichni známe. Vzpomněl jsem si na to, že bych to mohl začít natáčet, když jsem zjistil, že dávali trilogii Pána prstenů. Tak jsem dostal po dlouhý době chuť zase opět na tuhle LEGO hru. Tak sejmi tohodle orka. Uruka. Teď nevím na 100% jestli je to Uruk nebo Ork, ale vím, to je spíš skřet, kámo. Skřet, jo. Možná jednou natočím i Middle-earth, Shadow of Mordor anebo Shadow of War, ale to mě tolik nezaujalo. Přesně mě nezaujalo Shadow of War, kvůli jejich mikrotransakcím. But the power of the ring could not be undone.
Tady bojujeme proti samotnému Sauronovi. Máme tu i save point. Kdyby náhodou. A teď zhůru do souboje se samotným Sauronem. Tak pojď, Saurone. Sakra. Vlastně jo, my musíme zranit jeho palcát. Jo, musíme zranit jeho palcát. Tak, teď. Teď je to ono. Teď musím použít jeho speciální, ne? Tvůj speciální meč, dělej. Dělej dřív, než to Sauron zvedne. Tak. A tím jsme mu ubrali jeden život. Protože vlastně jsme ho ani úplně nezabili a Saurona zničili tím, že mu sekli prst, vlastně, na který měl prsten. Tak pojď. A láva? To ve filmu nebylo, že by tohle uměl. I když ve filmu to bylo zkrácený trošku. Ale Sauron je takovej, ten podcast, že Sauron není ten největší padouch v Středozemi, který kdy byl. A že vlastně je jenom podřízený. A taky taková ta zajímavost, že Sauron byl elf. Aspoň doufám, že byl elf. Doufám, že vám tady neříkám blbosti, aby mě někdo neokomentoval tím, že vůbec nic o tom nevím. Ale nesuďte mě. Já znám jenom filmy. Knihy jsem nesledoval, ale hra mi nevadí, Lego. O, Lego Lord of the Rings, jo. To čo bylo? Sauron právě levituje. To se stalo poprvé v mém životě, že jsem to viděl. Ještě, že to mám na kameře, jej. Aspoň nebudu vypadat jako kompletní lhář. Úder. Tak pojď, úder. V Lego hrách vlastně nemůžete umřít. Jo, můžete. Ale nemůžou vás zabít. Prostě se vždycky vrátíte, ale ztratíte nějaký body. Prostě vždycky povstanete z mrtvých. To je takový to kouzlo Lego her. Že můžete umřít klidně i milionkrát, ale po milion tý první vždycky vstanete. A zase povstanete. Tak, a je to. Znič ten palcát, rychle. Ne. Já musím dělat další kolo se Sauronem. Tak pojď, Saurone. Druhý kolo. Tak se předveď. Ale je celkem obrt, Sauron. Ve filmu se mi zdal menší. O, aha, dobrý. On zabil svýho vlastně válečníka. Tak to je ještě smutný než vtipný. Tak, teď udeř s tím ze země. Tak pojď. Tak, znič to. A je to, už máš jenom klacek. Isildur, son of the king, took up his father's sword. Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever. Isildur, hurry! Follow me! Pokračujeme v boji. Hezky se zlomeným mečem. Tady si to můžeme udělat autosave, ale já to budu dělat po kapitolách. Každá část rovná se jedno video. Pokud by ta část moc krátká, tak prostě budou dvě videa. Tady vlastně má hodit ten prsten do lávy, ale však víme, jak to dopadne. Že nakonec zklame. Tak. Zhůru dál. Další skřeti. Rozbít tohle. A tady jsou, že by tohle byly ty Lego. Už začalo to Lego tady? Ne. A škoda. Lego stavění ještě nezačalo. Kde vlastně něco rozbijete a ono se to sestaví.
Tam dole vidíme bedínku, která by nám měla dát nějakou součástku, ale evidentně se k ní teďkom nedostaneme, protože o tom to jsou, o tom průběhu, zkrátka. Ty LEGO hry, že se musíte na každý místo se musíte vrátit, minimálně jednou nebo dvakrát, nebo i víckrát. Tak. A taky, že můžete zničit cokoliv, co se vám zlíbí a získat z toho bodíky. Když získáte 100% bodíků, máte bonus. A tady elfové zaskakují za ženský charaktery. Myslím to v tom slova smyslu, že skáče z velký vejšky. Že umí skákat dva bloky vysoko. No tak. Nechceš to schodit? Objekt, jo. Já jsem to pochopil, jak to funguje. Proč se to nechce hnout? Aha. Dobře. Co se tu právě děje? Proč mi s tím nešlo pohnout? Ale vážně, proč mi s tím nešlo pohnout? Tak, pojďme. Pojď, kamaráde. Teď zajdeme sem, kde vidím lootík zadarmo. A bedínka. 1 z 10. Vlastně tady můžete i v budoucnu hrát za Saurana, když si ho koupíte za určitý body. Což je dobrý. Mít tu výhodu a hrát i za samotného pána zla, co byl představený v samotném filmu Lord of the Rings neboli Pán prstenů. Což asi víte, co znamená Lord of the Rings. A pokud to nevíte, tak jste to právě zjistili. Znič to. Aha. Budu muset bojovat proti vlnám nepřátel. Chápu. Já to mám ještě kompletně zničit. Zase další otravný štíťák. Vypadni. Nesnáším týpky ze štíty. Zase, že nepřátelé rozvrazili bránu. A je po nich. Pojďte dál. A máme to skoro za námi. Teď pozbírat zbývající bodíky. A jsem pravý dobrodruh. Tak. A teď sem. But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own. It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost. For 2,500 years, the ring passed out of all knowledge. Until... The ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For 500 years, it poisoned his mind. But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable. What's this? A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire. A ring? Tak, dodělali jsme prolog. A odemkli si postavu Elendila, Isildura. A můžeme si koupit nový charaktery. Přesně i 3 nový charaktery. Tak, jsme 100% dobrodruh. Tak.
a body se nám započítají. To je vlastně herní měna, za kterou si kupujeme všechny ty věci. A získali jsme jednu část něčeho. A získali jsme dvě mitrilový cihly. A continue to the story. To go through with your plan, then? Yes, yes, it's all in hand. All the arrangements are made. I'm old, Gandalf. I need a holiday. You will keep an eye on Frodo, won't you? Two eyes. As often as I can spare them. I'm leaving everything to him. What about this ring of yours? Is that staying too? You're right, Gandalf. The ring must go to Frodo. Bilbo, The ring is still in your pocket. Yes. Goodbye, Gandalf. Goodbye, dear Bilbo. The road goes on. Gone, hasn't he? He's gone to stay with the elves. One ring to rule them all. One ring to find them. One ring to bring them all. And in the darkness, find them. Huh? This is the one ring forged by the Dark Lord Sauron. Sauron needs only this ring. Cover all the lands of a second darkness. Frodo, you must never find it. Get up. Confound it all, Samwise Gamgee! Have you been eavesdropping? I haven't dropped no eaves, to be honest. What's that do? Wait for the village of Bree. I'll be waiting for you. Inn of the Prancing Pony. I must see the head of my order. He'll know what to do. Keep it secret. Keep it safe. Tak, Frodo dostal prsten, takže tohle bude pro dnešní díl všechno, já se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau.